tak to jsem rozhodně nečekala. Já jsem do toho šla s tím, že když jako vyhraju, tak to bude, nevím, ve třech setech dlouhý boj a tohle mě překvapilo hrozně. Tak já si myslím, že jsem hrála rychleji, že dělala jsem méně chyb než ona. A v tom byla vlastně ta cesta, ona dělala chyby a já jsem vlastně hrála rychlejš agresivnější, takže ona moc ani nestíhala. No, tak tohle určitě sebevědomí dodá, to není jenom tak vyhrát na VTAčku v prvním kole ještě k tomu s nulou, takže dá sebevědomí ještě hodně.